Papoušek na koni Kalité Z, taktéž reprezentanti České republiky. Připraví se Klára Pokorná, Adéla Poupánová, Nikola Trojanová, Alžběta Vojtková a Barbora Vojtková. A tím se řadí prozatím na 3. místo. Jako další má zvoněnou Kamil Papoušek na koni Kalité Z, startující za Českou republiku. Připraví se Adéla Poupánová, Alžběta Vojtková, Barbora Vojtková a Jana Brezovičová. Sice nejlepší čas, ale bohužel 4 trestné body pro Kamila Papouška na koni Kalité Z.